já vás provedu technikou enkaustiky. Je to technika úžasná, tvořivá, je to technika pro každého. Nebojte se, když neumíte malovat, to vůbec nevadí. Budete si hrát s barvami, s prostorem a já vám pomůžu, abyste tu techniku bezvadně zvládli. Želičku držíme tak, že si ji vezmeme. Malíčkem podříme šňůru, tato ta žehlička to až tak nevyžaduje, protože tady máme jakový zářez, do kterého můžeme tu šňůru zasunout. Ale já jsem stará paní, 20 let jsem zvyklá za malíček, tak prostě to bude za malíček. Takže vezmeme žlutou barvu, ale vidíte, že už nemusím natírat celou žehličku. Mám malou plochu, čili mi stačí, když natřu jenom polovinu žehličky. A zase můžeme posouvat žehličku. Ukážeme si, jak se dělají schody. A namalujeme si pár kytiček.